Sledujte tu sexy sestřičku. Řekl bych, že je nejvyšší čas otočit hlavu stranou a zakašlat. Jak na to půjdeš? Použiju techniku zrcadlení. Ona se pročísne, já se pročísnu. Ona kývne, já kývnu. Podvědomí jí řekne, sehraný, patříme k sobě. Kam jen ty na tohle chodíš? Časopisy o psychologii, něco málo z internetu a na MTV dávají skvělej pořad o tom, jak valit holky. Mít tak jeho sebedůvěru. Já pořád nemůžu mluvit se ženskýma. Nebo poblíž žen. Nebo poblíž z ženštilých mužů. Jestli ten stetoskop funguje, poslechni si, jak rychle mi tepe srdce. Nechci, díky. Myslím to vážně, trpím přechodnou idiopatickou arytmií.